Tak jo, vítám vás u další analýzy takhle účtu. Jedná se o účet Milano 558. Milano je vlastně, musím říct, velký respekt, jelikož to je celkem malý hráč, má 40 milionů power, ale co se týče vlastně jeho aktivity a hlavně aktivity v KVKčku, tak to je masakr. To je přesně hráč, který má malou power a vůbec se ničeho nebojí. A prostě když jde o killy do boje, tak ho tam uvidíte. Vlastně Milano tady je vlastně s tou power, co má, tak je vlastně lepší než v ostatní tady 100 milionový velryby. Jelikož ten se aspoň do té války ukáže a nefarmí jenom. Takže velká poklona. Je to taky tedy Lospender, který vlastně utrácí tady za tenhle ten balíček. Dále vám když tak ukážu, jak se posunul jeho KVK Research. Jestli to tady najdu. Koukám, že Milano si teda ze městem hezky vyhrál. To je asi tady toto, jo. Takže zase tady se poukne ten výzkum. Je to vlastně výzkum člověka, který do toho dá jenom 10 euro měsíčně za ten bundle. Tady ještě mine dal na 15. A jdem se teda vrhnout hlavně na ty komandéry. Takže tady už vidím, že Milano on trošku nevyšel ten třetí skill. Každopádně tady aspoň vidíme, že tady jsem povedl dát aspoň ten první skill na 5. Bohužel tady měl smlíka, že jsem nepovedl dát na 5. ten třetí skill, jelikož u celého je nejdůležitější pátý a ten třetí. Tady si to stlumím jenom. Každopádně Cao má i dobrý, všechno správně tam má. Koukám, že mu tady vyšlo i bonusy. Tady možná bych tady dal set těch dvou zelených věcí. Místo těch gladiátorských trenek. Jakože když tuším T9. Myslím si, že ten celý set tělen z těch dvou zelených věcí dá 16%, plus když tam bude ještě nějaký bonus, tak to dá celkem nějakých 20%, takhle to dá jenom 9-17%, takže já se bych tady to změnil a dal bych tam vlastně ten zelený s bonusama. Jinak tady všechno je v pořádku, je to vlastně tak infantry hráč, jo, tady vidím, že Richard, super, všechno správně prostě. Tady možná potom lepší ty rukavice, ty Calvin Klein, tom tak říkám, ty by byly lepší, ale oni se moc těžko schánějí celkem. Jo, tady vidím taky dobrý, všechno správně, jak má být. Jenom potom teda na ty skilly se podíváme. Jo, a tady prostě šel na to dobře, prostě první dva skilly vždycky hnedka na tu 5-5. Vlastně tady už bych ani... To Richarda bych asi momentálně nechal asi tak, jak je. Asi bych ho tolik už neboostil. Univerzální hlavy bych asi teď na jeho místě dál šetřil, jelikož teď, pokud už hrajete na tom starém království jako malý hráč, tak tam se vyplatí prostě ty hlavy univerzální prostě šetřit, a až přijde nějaký nový komandér, tak to když tak dát na toho nového komandéra. Jelikož na nových království tam vlastně začínáte úplně od nuly a jdete tam prostě, že vám tam přijde Richard, potom za půl roku, za rok vám tam přijde Alex, ale bohužel tady už to je tolik, že prostě tady už čekáte většinou už jenom na ty nový komandéry, co přijdou. Takže tady bych prostě počkal jenom na nějakého toho nového komandéra, který přijde. Tady vidím Minamota, ten trošku bohužel tady ulít, no. Každopádně ještě se to dá používat, ten Minamoto. Jo, tady vlastně ten set, tam bych vlastně vždycky nechával na té kavalerce, je to prostě nejlepší, nejlevnější set, hlavně když tam budou ještě bonusy. Tady vlastně špatně je toto, ta čestka, to možná si ze starého nějakého updateu. Tady máme Alexe, to vidím, že taky hezky udělený, tyjo, dokonce i legendární. S
Blueprint tady je, to bych možná potom dal ten shield, ale asi na to nemá blueprinty. Taky dobře udělaný. Tady mu dokonce vyšly ty nejlepší skilly vlastně. Hodně dobrý. A tady zbývá 160 hlav, tady bych prostě ještě taky asi počkal. Bych to prostě, ty univerzální hlavy bych asi šetřil. Celkově takhle ten Alex jak je, tak si myslím, že je hodně dobrý. A zatím pro tebe by to asi stačilo takhle. A asi dával bych ho prostě Alex Richardem. Jako další mačku bych asi používal. Minamota s CCčkem. No většinou v bojích stejně budeš používat jenom tu jednu marčku. Talenty. Jo, talenty dobrý. Máme tady Ethelfleet. To je taky dobrá. Tady prostě do Ethelfleet se dává přebytečné věci. Tady máme. Tady taky asi špatná zbraň. Podle mě tohle, ty špatné zbraně jsou ze starého updateu, že dřív tyhle ty zbraně byly úplně na všechno. Tady jsou topický. Tak je na tom tady Yison G. Yison G správně 5-5. U Yison G ho člověk ale potřebuje mít max, aby tam měl vlastně tu cirku, ten 360 jejový plošňák kolem bás. Jo, chválím tady talenty, jo, správně, ano. Prostě musíte tam mít tohle z toho na max a mít ten Super Tools 5-5. Jo, tady všechno v pohodě, tady ujel ten druhý skill, každopádně tenhle ten je aspoň tak na 5, takže taky dobrý. Jo, tady farmící komandéři na 40, nádhera. Jo, prostě Milano, je to aktivní hráč, když malej, tak prostě všechno to dělá správně. Jo, prostě první skill dá vždycky si na 5 a jde takhle dál. Takže tady, jelikož Milano je hodně aktivní hráč, tak tam bych ani nedoporučoval možná dělat toho Konstantina, ale počkal bych si na něco hodně agresivního, co bude dávat hodně damage. Ten damage oni dává třeba Guan. Ale tady říkám prostě, než by Milano našetřil dostatek hlav, aby maximum nějakého komandéra, tak za tu dobu se může přijít nějaký ještě silnější komandér. Proto nejlíp se na těch starých královstvích se vždycky vyplatí prostě ty hlavy šetřit. A až bude mít člověk dostatek těch zlatých hlav, tak prostě maximum nějakého toho komandéra. Jakož než by našetřil těch 700 zlatých hlav, tak přijde něco lepšího. A může automaticky prostě budem si udělat něco to lepšího. No. Tady potom třeba, pokud vím, že, že tady Milano hraje agresivně a nebojí se toho, tak prostě bych nechal tady tuhle tu kombinaci Alex Richard. Do toho snažil bych se dávat ten nejlepší ekip do toho Alexe a dál bych to asi neřešil. Zlatý hlavy bych prostě šetřil. Tady potom, pokud bych chtěl hrát supportovací roli, tak potom doporučuji udělat 5-5 tady toho Konstantina, ale vím, že Milano prostě hraje agresivně a nebojí se bojů, když má 40 milionů power. Dále se když tak podíváme, když tak na itemy, jo, získal 108 000 krystalů v tomhle tom KVKčku. Tady má vlastně ještě nějaký speedupy, vlastně nemá ani T5ky, nic. Takže ještě je velká cesta před ním. Tady ještě tak tady pootevíráme, jestli si to šetřil. Můžeme se potom podívat na ten equip. To jsou už čestky. Tady se podíváme, jak je na tom. Tady ze Shadow Legion, na tom taky otevřu. Odraz, tady se podíváme. Jo, tuším, když tady tohle stop, ne, dřív to totiž šlo prodat. Jo, dřív, když jste to použili, ten city skin, tak z toho vypadly gemy, ale teď to nějak vůbec nejde. Hlavně koukám, že máš málo třeba těch zlatých starů,
hvězd, tak na to pozor, už bych nemaxoval, neleveloval žádného legendárního komandéra a šetřil bych ty stáry. Jinak tady prostě vidím, že ty začátečnické chyby se tady staly jenom jednou a to byla asi u toho Minamota, což uletělo asi skoro každému. Třeba Gemi osobně bych... Koukám přina. No, Gemi bych šetřil, ty hezký VIPčko. Gemi bych šetřil, až přijde Modern Game Event, tak všechno dát do toho, do VIPčka a jít na tu 14, jelikož až bude 14 VIPčko, tak každý den získáš 3 hlavy a potom se to farmí ty hlavy úplně zadarmo. Potom teda jdeme do kampaně, tady vlastně máme Sunsetko, toto KVKčko, ale potom se teda spíš podíváme do toho Sunset Canyonu, toho našeho. Tady se vlastně drží na 126. místě, myslím si, že by to asi šlo ještě posunout dál, pokud by udělal lepší obranu. Jo, tady prostě už vidím. A to nějak zase přeházím podle teda svýho. Tady Ethelflaed, hezky chválí mi, tam jsem dří. Tady je to narvat. U Ethelflaed musíte mít mix troops, takže tam vždycky dávám 3-3 a potom tam dává infantry. Tady Alex Richard. Přemýšlím, to je DPS, to asi nechám. To tady musí být, asi musí, to asi nechám takhle. Tady asi z toho víc nevymyslím, ne? Ale tam nějaká. To ještě zkusím takhle nějak přeházet. Čára se na 40, takže to tady nemůžu sebrat. To uděláme takto. Dám se Richarda, za Richarda dám Jovanku. To sem, to přehodím sem. A tady nechám Alexe. A za Alexe bych zkusil dát... Tady to bude hodně testovací teda. Za Alexe bych asi dal asi nějakého teda epického. Zkusím tam dát, tady nechám tady tohle z toho, jelikož má obrovský damage z AOVčka. Potom tam ještě zkusím dát to Elohim Doka, jestli by to nebylo lepší. Zase to dát trošku takhle. Můžu to rovnou vyzkoušet, jak to bude teda v boji. No, samozřejmě se vždycky vybírat nějaký slabší soupeře. A oni k tomu už jsou větší to. A zkusím tady tohle z toho, když je to T5kař, tak uvidíme. Ne, ono se to resetlo. Takže tady takhle. 333 stříbrných stříkaček. Tady toto sem, tady jsme nechali. Toto sem. Tady jsme nechali Joanku. Tady necháme. Šup. Sun Tzu. Charles. A počkat, tady mám nějakou chybu. Šup. 100. A uvidíme, co to udělá. Jo, Victory. Ale co tenhle stan? To ne, dobře. Zkusíme teda Goblince, ten už má velkou power. Tady takhle. To už asi nedáme. A ten už byl moc silný Goblins. Ale jo, neprohrál tak to strašně. Myslím si, že třeba do této 50 by se dostal. Dobře, ale většinou vidíme. Jo, do této 50 by se dostal v pohodě. Potom může třeba zabít tady tohle z toho. Je, ho přejel. Počkat. Raz, dva, tři, hop.
je většinou nejlepší je to mít prostě držet takhle tu taktiku, jak to mám já, no a třeba jednou časem mě sundá. Jsem teď kombustní. No každopádně, nechal bych to asi takhle, ten sunsetko, tohle všechno, co máš, je správně, nechal bych to. Kdyby bych šetřil prostě na to VIPčko, teď se podíváme teda na vybavení. Tady vidím, že můžeš udělat štít, tak ten bych ti asi udělal i rovnou. Tady se podívám na tom, jak tady seš. Jo, správně. Nejdřív se začíná prostě těma, potom se jde na ty silnější, na ty zelený, potom na modrý a potom na fialový. Všechno tady je správně udělený. Zkusíme teda Quick Forge. Bohužel bez bonusu, ale 8%. Já už to rovnou přehodím tady s tímto. A do slunce tady přehodíme. Tady toto. Tady to víc teda vyplnit ten equip, jelikož u toho Sunsuaka, u Edelflat a u Minemota, jelikož s nima vlastně chodíš to sunsetko. No a co tady máme dál? A vidím, že moc tady toho nemá. Tady bych stáhnul asi věci i z té kavalérky. Já bych použil prostě to, co používám na sunsetko, tak tam bych dával vlastně equip. A co používám do boje, tak bych nechal prostě jen to, na, to nejlepší na tom vlastně na tom Alexovi. A nedělal bych to na každého komandéra, tady máš zbytečně moc na hodně komandérů, co ani nebudeš využívat. Nevím, jestli to asi kvůli těm barbarům nebo tak, ale dělej prostě nejlepší equip dělej na Alexe a potom dělej zbýt 4 equipy, dělej na ty 4 komandéry, který používáš to v sunsetku. Víc asi tak nepotřebuješ. A tam stačí, abys měl jenom zelený a ten modrý a fialový bych tam ani necpal. No tady vlastně, a vidím, že tady bohužel. No. Je tady zkusíme udělat teda s bonusem. Nepovedlo se. Bohužel smůla. Každopádně se teda snaž potom udělat tuhle tu zbraň s bonusem. To je nejlepší zbraň prostě na tu kavalérku a taky udělat tady tyhle ty nohy s bonusem. Jo, tady to je zbytečně úplně na všem. U té Etoflet tam udělej infantry. Na infantry, jelikož z infantry v sunsetku má víc infantry Etelflat, takže tam infantry bonus. Tady vlastně to je špatně, tady na archery musí být něco jinačího. No vlastně tady to ani nepotřebuješ, jelikož dáváš Shisonjiho jako druhýho, takže důležitý vlastně první komandér má efekt. Jakože equip má tam efekt, ale ten druhý komandér tam je jedno, jaký je to level a jaký má na sobě equip. Takže tady je nejdůležitější asi podle mě držet ten infantry nějaký. A za ní, jak budeš dávat vlastně toho Isanjiho, tak tam ani ten equip nedávej, tam to je úplně jedno. A tady se prostě snaží udělat tady tyhle ty věci s bonusem. A bude to v pohodě stačit ten Minamoto. Tady vlastně, tady přehodím teda tady tu zbraň, nechám ji tady na Alexovi, jelikož s ním chodíš jako s prvním. Tady nechám tohle, a tady se snažit tak udělat tyhle ty věci s bonusem. Udělat nejdřív zelený s bonusem, potom modrý s bonusem, potom pomalu jít na ty fialový. Jo, tady bych se asi snažil teď udělat tu hlavu fialovou helmu. Jinak tady prostě všechno tady dobře. Jo, potom taky dělat jenom ty kameny jsou nejlepší dělat, tady tyhle ty kosti vůbec nedělejte nikdy, to je prostě na farmení equip a to nepotřebujete. Jo, takže tak bych na to asi takhle šel, jinak potom bych teda udělal
na infantry, tyhle ty nohy vidím, čestku koukám, že nemáš, máš jenom jednu čestku, takhle i druhou čestku. A tady prostě zničil věci typu, nepotřebuješ to tady na tomhle, tady na té kéře to nepotřebuješ, tady na tomhle to máš hodně komandérech, který nevyužíváš, máš equip. Používej to prostě na těch pěti komandérech, co používáš v sunsetku a víc nepotřebuješ. Hlavně v soustředce, ať na Alexově je to nejlepší. A víc nepotřebuješ jako takhle malý hráč, máš spoustu věcí na spoustě komandérech, co nevyužíváš. Jo. Máš to třeba víc jak já mám prostě jenom pět věcí, jako pět zbraní na těch komandérech, co používám sunsetku a víc prostě člověk nepotřebuje, tady to je jakože spousta, jo, takhle já to mám prostě, takhle jak to vidíš tady, tak takhle to já mám prostě, jo, pět věcí na pět marček, jo, nepoužívám 10 marček, používám maximálně pět, víc člověk nepoužije, tak snažit se asi držet to. Jinak tady prostě respekt, žádný chyby tady skoro nejsou, tam byla jenom ta začátečnická, která se stala asi každému, jinak tady všechno v pořádku. Tady už nevím, co bych asi měl říct, no tady to, že není žádná hrůza, jak to bylo třeba předtím u Multihuntera, kde byl domrvený úplně všechny komandéři, takže jak říkám, tady na starém království seš, takže šetři univerzální hlavy a potom to hodit do nějakého pořádného komandéra. Když tak se mě zeptej, tohle to, co máš, to bohatě stačí, tyhle jedna Marčka, Alex a za ním Richard. Tady můžeš potom zkusit fortky, jak by ti šly fortky, by tam dávat Minamota, CCčko, a je možný, že už tu fortku dáš taky sám, nebo zkusit Etelflet a CCčko. To uvidíš, to už si sám vyzkoušej, jinak je to dobrý účet tady, vím, že i infantry skill, skin, všechno v pořádku. Tak jo, tak to bylo všechno asi k tomu videu, tak se zatím mějte, čau čau.